Co ty na to? Tak to teda pro pánové. Kam to? Šéfe, zítra začíná pokravej turnaj. Správně, Franku. Musíme se připravit. Podívej se za sebe. Uvidíš můj stín, jak přelétá nad tebou. Neboť já jsem moudrost velkého ducha. Já jsem moudrost všeho, co bylo stvořeno. Pohled před sebe a uvidíš můj stín. Uvidíš orla, jak se znáší.